Dobrý den, dobrý den. Ahoj. Hovado. Ač je venku vychled, nevyhnal by skočku. Akademik Vichterle vynalézá čočku. I profesor rektoris v kabinetu sedí a počítá půdorys. Oba jsou tak bledí. Co takovej kanásek, když má trochu ocásek? S kocovinou poradí a dalším rubem pivozdí. Co takovej kanásek, když má trochu ocásek? S kocovinou poradí a dalším rubem pivozdí. V Dejvicích ve sklepích ve SKT seděj, destilují čistý vín, na sítek hod seděj. Na Klamovce v pondělí řeší krutá rána, jak odbourat z těla líp, je to krutá rána. Co takovej kanásek, když má trochu ocásek? S kocovinou poradí a dalším rubem pivozdí. Co takovej kanásek, když má trochu ocásek? S kocovinou poradí a dalším rubem pivozdí. Co takovej kanásek, když má trochu ocásek? S kocovinou poradí a dalším rubem